It's just illusion. Iluze. They try to take shelter in that. Takže se snaží najít útočiště v tom. Hoping that will be the lasting solution. A doufají, že to bude trvalé řešení. But Lord Krishna explains in the Gita. A pan Krishna vysvětluje v Gítě, that is also not the solution. Že tohle taky není řešení. It is just a temporary shelter. Jenom dočasné útočiště. But then again, because of the nature of the living entity, eternal living entity, it has to return to some sort of activities. Protože věčná živá bytost má takovou přirozenost, tak musí zase se uchylit k nějakým činnostem. And then the whole cycle of existence again begins. A znovu začíná celý ten koloběh existence. New hopes. Nové naděje. New schisms. Nové schizmy. New social exercises. Nová společenská cvičení. New songs will be written. Budou se psát nové písně. New revolutions. Budou nové revoluce. But it will all end in a similar way. Ale všechno to skončí podobně. It is like a dog tries to bite in his own tail. To je jako když se pes chce kousnout do vlastního ocasu. That's the history of humankind. To je historie lidstva. trying to close that circle which you cannot close. Snaží uzavřít ten kruh, který se nedá uzavřít. There's some space, always something is missing. Pořád tam něco chybí, trochu prostoru. And Krishna explains in the Bhagavad Gita what that missing link is. Krishna vysvětluje v Bhagavad Gita, co je ta chybějící spojnice. That is surrender to Krishna. A to je odevzdání se Krishnovi. The various activities of people. Různé činnosti lidí. The manifold activities. Mnohotvárné, rozmanité činnosti. You can name it. There's so many. Můžete vyjmenovat jejich. Art, science, music, etc. Umění, hudba, věda a tak dále. These are all excuses of not surrendering to Krishna. To všechno jsou výmluvy, proč se neodevzdat Krishna. Of course, when we surrender to Krishna, it does not mean we stop making music. Což neznamená, když se odevzdáme Krishnovi, že už nebudeme dělat žádnou hudbu. Just the opposite. Když naopak. But the point is, surrender to Krishna, that is the missing link. Ale jde o to odevzdat se Krishnovi, to je ta chybějící spojnice. Unless the living entity comes to that decision to surrender to Krishna. Dokud živá bytost nedospěje k tomuhle rozhodnutí, že se odevzdá Krishna, it can never find a lasting shelter or lasting peace. Nikdy nemůže najít trvalé útočiště a klid. Gyāgamam shantim richati, Krishna confirms. Shantim richati means to find peace. Krishna to potvrzuje. Shantim richati znamená dosáhnout klidu a míru. But the peace that is based on the mind. Ten klid se zakládá na mysli. And because the mind continuously generates desires, protože mysl pořád vytváří touhy, that can never be peaceful. Nikdy nemůže být klidná. Only temporary. Jenom dočasně. Then another desire develops. Pak se vyvine další touha. To study the complexity, the movements of the mind, it is, it is called psychology. Studium těch složitých pochodů mysli, to víte, tomu se říká psychologie. And those who study psychology, they confirm it is such a complex process to study the nature of the mind. Ti, kdo studují psychologii, to potvrdí, jak je to složité zabývat se myslí. Sometimes people, they go to psychiatrists. Lidé chodí k psychiatrům. Because of mental problems. Mentálním problémům. And often the physician, the psychiatrist, he thinks that the patient is healed, he's cured. Často si ten psychiatr, lékař myslí, že pacient je vyléčený. Speak one time. And the patient, he is very grateful to the psychiatrist. Thank you very much for that treatment. Takže pacient mu vděčně poděkuje za léčení. And everything seems to be fine. Všechno vypadá, že je v pořádku. And the patient leaves. Pacient odejde. And just as he closes the door behind him, sotva za sebou zavře dveře, again he's doing some stupid, some crazy thing. Zase dělá nějakou šílenost. As if beyond his own control. Jako kdyby to bylo mimo jeho vládu. And who knows what the psychiatrist does after the treatment? Kdo ví, co dělá ten psychiatr po tom léčení? That's another question. To je zase další otázka.
Like it is a frightening statistic. Jako to je taková hrozostrašná statistika. Psychiatrists who treat a patient of the opposite sex. Psychiatr, který léčil pacienta opačného pohlaví. 60% of all psychiatrists they get sexually entangled with their own patients. Je řečeno, že 60% těchto psychiatrů se sexuálně zaplete se svými pacientkami. 60%. 60%. Subtle in a subtle way or gross way they get involved, entangled. Buď subtilně nebo hrubohmotně se zapletou. I mean, we understand why. Tak můžeme tomu rozumět proč. It is a quite intimate affair. To je docela důvěrná záležitost. To seek shelter, to reveal your mind, your inner thoughts, your intimate thoughts. Vyhledat útočiště a vyjevovat smysl své důvěrné myšlenky. And you can imagine a psychiatrist. Si dovedete představit toho psychiatra. Yes, I understand, yes, I understand, yes, sure. Ano, tomu rozumím. I understand. Chápu vás. You understand me? Opravdu mě chápete? Yes, I sure understand. No, jasně. How long can this last? Jak dlouho tohle může trvat? Showing mutual understanding for each other. Projevovat si vzájemné porozumění. So the point is the mental activities, the movements of the mind, the pattern of the mind is extremely complex, difficult to understand. Věc je, že ten běh mysli je velice složitý a těžký na pochopení. But what is not so much known is what controls the mind. Ale co není až tak známé je, co ovládá mysl. That's another question. To je další otázka. We can study the nature of mind. Můžeme studovat povahu mysli. But what controls the mind? Ale co ovládá mysl? These are desires. Jsou touhy. And to understand desires is very, very difficult. Pochopit touhy, to je velice těžké. Because desires, they're coming and going and changing all the time. Ty touhy přicházejí, odcházejí, mění se pořád. Already beginning in the morning when we get up. Už to začne ráno, když vstáváme. Shall I get up or not? Shall I get up or not? Mám vstát nebo ne, mám. Right there, right at the beginning. Hned na začátku. Okay, let me get up. Dobře, no tak teda So why do you get up? Why? Well, what's the point? Vstávat, a proč vlastně? Just five more minutes. Ještě 5 minut poleží. I think many devotees have this experience. Myslím, že hodně oddaných s tím má zkušenost. They take rest. Odpočívají. You notice 5 more minutes, you put the alarm clock, 5 more minutes, another 5, another 5, another 5. Máte to přeřizování budíku vždycky, no tak ještě 5 minut a ještě jednou 5 minut. This desire, it's all based on desires. To všechno se zakládá na touhách. Our mind is being governed by desires. Naší mysli vládnou touhy. And that psychology, psychiatrists, they do not really get into that subject matter. A k tomuhle tématu se psychiatři, psychologie ani nedostali. Because desires are being influenced, they're being manipulated by the 3 modes of material nature, or gunas. Protože touhy, ty jsou pod vládou 3 gun neboli kvalit přírody. When someone is influenced by the mode of goodness, then his desires are of the same nature. Když je někdo ovládaný kvalitou dobra, tak stejnou povahu mají jeho touhy. The passion, desires, they become passionate. A při vlivu vášně jsou touhy vášnivé. And tama or ignorance, very tamasic desires. A tama neboli nevědomost, to jsou tamasické touhy. And this is not so much known in society. A to není až tak známé ve společnosti. The science of the 3 modes of material nature. Věda zabývající se 3 kvalitami přírody. So we cannot really, it is a futile attempt to try to control desires. To je marný pokus snažit se ovládat touhy. We will never be successful. To se nám nikdy nepovede. Because desires are the symptom of consciousness, symptom of life. Protože touhy jsou příznakem vědomí a života. We only have 2 choices. Máme jenom 2 možnosti. To desire to render service to Krishna, buď toužit po službě Krišnovi, or to desire to render service to the senses. Nebo toužit po službě vlastním smyslu. Senses, mind and material intelligence.